Hezký den u mého článku, který vám budu číst pro vás všechny, kdo nemáte čas nebo z nějakého důvodu si spíše chcete poslechnout mluvené slovo, než číst. Takže změna světové politiky startuje na Den nezávislosti, tedy pozítří. Jak a proč? A jak za to všechno může Brexit a pandemie? Toto je moje analýza současné situace a jak k ní došlo. Londýn. Zatímco v Česku je dobojováno, lidé ve volbách do Evropského parlamentu poslali do Bruselu i Strakovy akademie jasný vzkaz, že si přejí jiné směřování politiky na místní i evropské úrovni, tak v anglosaském i frankofonním světě to vře. Zásadní bod zlomu se očekává na 4. července, tedy Den nezávislosti v Americe. Proč a jak, co tomu předcházelo a jak to souvisí s Českem? Když tehdejší britský premiér David Cameron vyhlásil 20. února 2016 referendum o setrvání či vystoupení země z Evropské unie, tedy později to jak se zlidovělo na Brexit, Br jako Británie, exit jako exit, odchod, dost těžko mohl předvídat, že o 4 roky později v tuto dobu bude jeho země opravdu svobodná a bude si užívat svých pár týdnů klidu a svobody po vystoupení z Evropské unie. Ovšem, kdyby to byl jen tušil, možná by do toho nešel. Nicméně tehdy ani on, ani nikdo jiný ovšem nepředpokládal, že touto dobou se už budou stahovat mraky pandemie, která o pouhý měsíc později ovládne svět a rozjede nevratné změny, které Brexit započal a ty budou pokračovat válečným konfliktem, do kterého právě poučou ještě přisype sůl. Proč je Brexit tak důležitý a jakou se hrál roli? Celý boj o Británii, tedy 4 roky od vyhlášení referenda 2016 do vystoupení Británie z Unie 2020, změnili britskou společnost, kterou zásadně rozdělili na 2 tábory bez kompromisu. Místo, aby se společnost poté mohla zase konsolidovat a oba rozhádané tábory se mohly usmířit, měli všichni jen necelé 2 měsíce na příměří. Poté začala pandemie, která Británii postihla poměrně razantně. Britský zdravotní systém, který už předtím kolaboval, prostě skolaboval. Především v přelidněném Londýně se virus šířil snadno, stejně jako jakákoliv jiná infekce. Od podzimu do jara prakticky vždycky autobuse někdo popotahuje a frká. Na tom není nic podivného. Spolu s hysterií však pandemie, stejně jako v Evropě či jinde na světě, vykonala své. Najednou lidé chtěli od politiků, aby je ochránili před něčím, před čím je ochránit nikdo nemohl. A ti začali pod tlakem veřejnosti jednat. A protože veřejnost chtěla jakoukoliv akci, tak prostě konali. Tehdejší premiér Boris Johnson, který se stal premiérem poté, co se po rezignaci Davida Camerona po prohraném brexitovém referendum patřil do tábora, který chtěl zůstat v Evropské unii a referendum paradoxně vyhlásil, aby umlčel protiunijní křídlo ve své vlastní straně. No, trochu se mu to vymklo z rukou. Ujala se tedy poté funkce naprosto neschopná Theresa May, která spojila všechny Brity v tom, že ji svorně nenáviděli úplně všichni, jak brexitáři, tak remainisté. Remain od slova zůstat Evropské unii. Ta si neuhájila pozici premiérky prohranými předčasnými volbami, kde potřebovala získat více křesel pro konzervativce pro prosazení hladšího Brexitu. Naopak o spoustu z nich přišla. Sama byla proti Brexitu a svým jednáním a unii dostávala Británii do naprosto nevýhodné pozice. Bylo třeba ji zastavit. Navíc sami konzervativci, stejně jako levicový Labour, byli rozděleni ohledně vnímání Brexitu. Konzervativci začali významně ztrácet podporu svých voličů. Další volby do Evropského parlamentu v roce 2019 to jen utvrdili. Naprosto s převahou vyhrála nová strana Nigela Farage, bývalého konzervativce, který ze strany odešel poté, co nesouhlasil se setrváním v Evropské unii, tedy společenstvím, která se začala měnit právě v unii. Po Maastrichtské dohodě takový už jakýsi superstát, tedy téměř ještě není, ale skoro superstát, jaký jej známe dnes. Stranu nazval Brexit Party, tedy strana pro Brexit, dá se přeložit. Ta naprosto vysála pravicové, ale i levicové voliče, kteří chtěli Brexit z celkového spektra. Naprosto s přehledem vyhrála volby do Evropského parlamentu. Pravicové a levicové voliče konzervativců i Labour Party vysosali zase liberální demokraté, ti, kteří chtěli
naopak zůstat v Unii. Proč si většina lidí v Británii, včetně brexitářů, myslí, že Brexit byl spackaný a byl? Po tomto zemětřesení si konzervativci zvolili pro brexitového Borisa Johnsona, zvaného takzvaně Bojo, a vyhlásili na podzim 2019 volby. A ty vyhráli. Ovšem, za dost neetických podmínek udělali totiž podraz na Brexit Party, tedy dnes už Reform UK, to právě uslyšíme, a přitáhli jim některé lokální politiky a pozice. Za tuto cenu naprosto s přehledem vyhráli a Bojo se tak dostal biankošek od lidí, kdy s přehledem většinou v parlamentu mohl konečně udělat Brexit. A tak Británie o měsíc později, k 31.1.2020, odešla po všech peripetiích konečně z Evropské unie. Tedy konečně. Bylo ovšem potřeba dojednat spoustu dalších dohod v rámci přechodného období. A to už nebylo tak jednoduché. Boj mezi Unií a Británií pokračoval a voliči konzervativců byli velmi nespokojení. Díky Brexitu se Británie jako první země vymanila z pandemie a rozjela ekonomiku. To si musíme připomenout. Do toho přišla pandemie. Bojo se snažil nechat zemi do poslední chvíle otevřenou. Kvůli naprostému kolapsu zdravotnictví a přeliděnému Londýnu však musel boj vzdát. Sám navíc podlehl covidu a sotva vyvázl. Krátce poté se jeho novou manželce narodil syn, kterému dal křestní jméno po doktorovi, kterému děčil za život. Poté se Bojo změnil. Začal dělat v politice více kompromisů, navíc se později zveřejnila takzvaně uniklá videa z kuloáru parlamentu, kdy ještě než Bojo onemocnil, tak přestože lidé měli zákaz vycházení a sdružování, on a další politici pořádali dýchánky v zahradách a terasách parlamentu. Materiály byly zveřejněny samozřejmě až s odstupem, kdy se stal takzvaně nepohodlným. Málo se o tom v kuloárech Evropské unie mluví, ale Británie, paradoxně, byla díky tomu, že odešla z Unie, první zemí, která se dostala z covidu. Podařilo se jim totiž pouze v řádu hodin předběhnout Evropskou unii a podepsat smlouvu na přednostní dodání vakcín. Díky tomu mohli začít uskutečňovat plán, začali očkovat. Ne, fakt nejsem zastánce očkovací mašinérie. A donucovací mašinérie, která se z toho především v Evropské unii stala, ale bylo zajímavé vidět, že Británie jako samostatná země byla schopna si toto vyjednat dříve, zatímco zbylé státy Evropské unie musely čekat, až co za ně vyjednají skorumpovaní úředníci z Bruselu. Dodnes navíc není pořádně prošetřený podvod, kterého se předsedkyně komise von der Leyen účastnila při domlouvání nevýhodné dodávky vakcín pro občany Evropské unie. Británie tak mohla začít očkovat a udělat si plán. Zatímco tak evropské země čekaly a plácaly se v nicotě, firmy vydělávaly nekřesťanské a nehumánní peníze na testech a rouškách, Británie měla plán. Aspoň měla plán, na rozdíl od nich. Dostali jsme všichni přesný časový harmonogram, bylo rozhodnuto, že během 2 měsíců se naočkují všichni, kdo si přejí vakcínu, starší nad 55 let. Poté může začít rozvolňování a samozřejmě, kdo bude chtít další, tak se může očkovat další věkové skupiny, ale to zásadní uvolňování, to zásadní už mělo být hotovo. Jestli to byl dobrý plán, o tom je pořád debata, byl to ale nějaký plán. Naprosto přesný. Postupně se do ní přidaly i další věkové skupiny, nicméně očkování zůstalo Británii skutečně dobrovolné. A ne povinně dobrovolné, jako v Česku. Také se kromě necelého měsíce před Vánocemi v roce 2021 nevyžadovaly nikde žádné covid pasy uvnitř Británie. S výjimkou vstupu do země, kdy se Británie musela přizpůsobit unijním nařízením a nařízením Světové zdravotnické organizace. Vše bylo buď zavřeno pro všechny, nebo se postupně otevíralo pro všechny. Britové si vymohli během pandemie více svobody než evropské země. Bylo to způsobeno i tím, že například cech hospodských britských odmítl naprosto jasně vyžadovat od návštěvníků jakékoliv doklady a potvrzení. Tyto profesní organizace mají v Británii obrovskou sílu, stejně jako odbory. S Českou republikou se to absolutně nedá srovnat. Tady jsou totální lůzři odbory naproti britským a všechny tyhle ty cechy a profesní organizace. Také v nošení roušek byla v Británii svoboda větší než Evropské unii. Mohli jste nosit štít nebo látkovou roušku. Nebylo to takové přísné, přesně konkrétně se zdravotnickými rouškami jako v České republice nebo ve zbytku Evropské unie. Když jsem sledovala, jak se Evropská unie a Česko takzvaně pere s pandemií, všimla jsem si, že se mohu řídit v klidu plánem z Británie. Vždy totiž krátce poté, co něco otevřeli Britové, tak to udělali například i Češi. A prima
Priva News CNN mi tenkrát velice často volala kvůli tomu, jak probíhá vakcinace, k níž vzlížela do té zlé brexitové Británie celá Evropská unie a poté se podle ní řídila. Co víc, chceme jako důkaz. Znovu opakuji, že jsem byla proti povinné, neboli správně řečeno povinně volitelné vakcinaci. Hodnotím toto právě z toho hlediska, že tak krátce po Brexitu to nakonec dopadlo tak, že Evropská unie šla po prošlapaných cestách Brity, o kterých předtím hlásala, že bez Evropské unie zhynou či půjdou do háje. Protože bez Evropské unie nemůže nikdo existovat. Všichni umřou. Ještě uvidíme. To v textu není, to jsem tam dodala. A místo toho je vlastně adorovala. A oni ukázali, že bez Evropské unie je cesta rychlejší a snažší, tedy Britové. Připomeňme si, že tehdy šlo hlavně o to, která země se zbaví takzvaně covidu co nejdříve, aby mohla otevřít ekonomiku a zkrátila proces absurdního zadlužování a placení lidem za to, že se poflakovali doma. A Britové tohle přesně potřebovali, proto Bojo dělal psí kusy a povedlo se. Média mainstreamu nikdy neodpustí, že Británie si Brexitem pomohla v dlouhodobém horizontu. Všimněme si, že toto média nikdy moc neakcentovala a ani nebudou. Nehodí se toto malé vítězství Británie hned po Brexitu připomínat. Lepší je vzpomenout, že v Británii chybí levná pracovní síla, manuální ze zemí střední a východní Evropy a číšníci a servíky z té jižní. To je pravda. Také je tu ale mnoho mladých lidí z chudých neboli no-go zone, které je třeba zaměstnat na tyto pozice. O což mimo jiné při Brexitu také šlo. Těm takzvaní migranti ze zemí Evropské unie brali práci. Do jaké míry se toto povedlo nebo ne, si ještě mrkneme v dalších článcích. Pak začala válka mezi Ukrajinou a Ruskem, nebo bezpečnostní akce. Zpočátku to měla být rychlovka. Rychlovka. Ale ano, díky Bojovi se to stalo válkou. Proč, jen proč, sakra Boris Johnson pomohl rozpoutat válku? Už při Brexitu se říkalo, jak je skvělé, že Británie má dva Churchilly, Nigela Farage a Borise Johnsona, tedy silné politiky, kteří jsou dneska nedostatkovým zbožím všude na světě. Bojo skutečně prokázal, že má určité kvality a rysy Winstona Churchilla. V momentě, kdy Ukrajina byla skoro připravená na kapitulaci, nasedl Bojo do letadla, když vystoupil, objal prezidenta Zelenského a přislíbil jim veškerou pomoc s tím, že nesmí začít jednat s Ruskem o míru. A tak se stalo. Británie ovšem poté porušila mnoho humánní zásad a mezinárodních dohod, například dodávala Ukrajině zakázanou nehumánní kazetovou munici, také nakonec přijala ukrajinské muže k výcviku ve svém prostředí. Zlé jazyky dokonce tvrdí, že vycvičila ukrajinské muže pro operaci zničení plynovodu Nord Stream, že zopakovala variantu na operaci Anthropoid v Česku známou jako atentát na Heydricha, což se ale zatím oficiálně nepotvrdilo, tahle teze. Nakonec se ukázaly nereálné i zvěsti, že si Bojo svou extrémní angažovaností v tomto konfliktu chtěl zajistit místo generálního tajemníka NATO, který se měl zrovna měnit. Mimochodem touto dobou už je funkce nově obsazená. Což by bylo poměrně absurdní vzhledem k jeho vztahu Brusel ohledně Brexitu, protože ten tajemník sílí Brusel. Pravdou ale je, že Bojo je skutečný patriot a v jeho jednání byly jasné znaky toho, že chce potvrdit to, co i říkal během čtyřletého brexitového období. Chtěl dostat Británii zase do pozice určitého světového nepřímo lídra, ale toho, kdo udává řád, což se Britům v Evropské unii moc nedařilo. Vůči roli tu vždy měla Francie a Amerikou po válce kontrolované Německo. I to byl důvod nespokojenosti Britů v Evropské unii, nechtěli hrát druhé housle, byli zvyklí být koloniální země, ne kolonie. Konec Borise Johnsona a konec konzervativců, konec jedné éry dějin. To je to, co nás teď čeká. Bojovi ale nakonec zlomila vás vytažená aféra kolem pandemických dýchánků. Vystřídala ho Liz Truss, která chtěla nastolit skutečnou pravicovou politiku, zvláště po covidovém socialistickém rozhledávání nepodmíněného příjmu v podstatě komukoliv. Liberálům šlápla na kuří oko, ale hlavně takzvané swingers party, tedy malé skupince konzervativců, kteří udávají směr Británie a konzervativců, byla tak stejně jako Bojo jimi odejita. Toto popisuje ve své knize Plot bývalá ministryně kultury Nadine Dorries. Ta knížka se jmenuje Plot a ne atentát na Borise Johnsona. Doporučuju. Děsivá knížka. Liz vystřídal Rishi Sunak,
Jeho způsob vládnutí a to, jak naprosto jasně a definitivně přibyl poslední hřebíčky do rakve konzervativců, popisuje ve článku, který vyjde zítra. Liz také vydala nyní knihu o celosvětovém konci konzervativců, kteří vystřídali oranžoví konzervativci, tedy pravicoví politici, kteří jsou ve skutečnosti liberální levice, tam má znak tu oranžovou právě, a rozkládají tak nejen Británii, ale i USA a v Evropě zevnitř pravicové konzervativní strany. Podobnost tím, co se dnes děje v ODS, je čistě náhodná, zřejmě. Nicméně ani on, ani Liz si neupevnili svůj mandát volbami, byli dosazeni a vyměněni zevnitř strany. Mezitím se britská veřejnost, stejně jako lidé v Evropské unii, sužovaná válečnými vysokými cenami energií, obrovskými platbami za nelegální migranty. Více v příštím článku. Též padivou inflací, neudržitelnou krizí bydlení, už v podstatě totálně skolabovaným systémem veřejného zdravotnictví rozhodla, že s konzervativci už nechce mít nic společného a definitivně si to s nimi vyřídila v květnových komunálních volbách. A teď následuje masový úprk catch-all party, v níž se přeměnila levicová Labour a původní konzervativce přebývá právě Reform UK, což je nový název, tedy Brexit party, a Nigel Farage, pan Brexit, který vyvedl Brity z Evropské unie, se vrátil do jeho čela před 4 týdny, těsně oznámil to právě těsně před volbami do Evropského parlamentu, těsně poté, co Rishi Sunak vyhlásil termín voleb. A míří vystřídat konzervativce alespoň v pozici lídra opozice. Očekává se tak naprostý konec konzervativců jako jedné z vůdčích stran britských. Reform UK si tak hodlá vynahradit to, o či konzervativci před 4 lety připravili. Zároveň má připravený celý list reform politického systému, včetně volebního, například mimochodem ukončení korespondenční volby, na kterou si Britové dlouhodobě velmi stěžují. Ale co více, nespokojená je i levice. Nelíbí se jí, kam nový lídr Keir Starmer, zřejmě budoucí britský premiér, kam ji vede. Navíc je spojena se stále sílícím propalestinským hnutím, kteréž zároveň požaduje, aby se Británie přestala angažovat v rusko-ukrajinském konfliktu nebo jej pomohla co nejrychleji ukončit. Británie tak svou rozjitřenou atmosférou připomíná přelom z 60. a 70. let minulého století v anglosaských zemích a protesty proti válce ve Vietnamu. Očekává se, že nejenom tyto volby budou zlomové, ale nastolí postupný vývoj Británie do budoucna. A vzhledem k tomu, že jsem si během minulých 10 let všimla, že co se stane Británii, přijde postupně tedy do Evropské unie a Česka. Považuji za zásadní sledovat, co se děje pro všechny, kteří chtějí znát budoucnost. Je to jako se dívat do křišťálové koule za špinavým kanálem La Manche, pardon, jak za Britové vždy striktně říkají, English Channel. To je vše, přátelé, a zítra se můžete podívat na další video nebo přečíst si článek, který bude mít název. Británie se pozítří probudí do politického zemětřesení. Proč se očekává po více než století konec konzervativců? Tam popíšu přesně, nebo popisuji velké eskapády Rishiho Sunaka. Mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna.